Takže čau lidi, já dneska hraju Minecraft, hraju to s modem, teď nevím jak se tomu říká, no to je jedno, prostě že jsem jakoby v takovéhle vesnici nebo v čem, jako bych to řekl, a plním úkoly, takže jakože pro toho hlavního, takže teďko musím zabíjet. Au. Takže teďko bych si na něco vydělal, takže potřebuju hlínu, ne, strom, dřevo, abych si vyrobil nějaký krumpáč a potom abych mohl prodávat. To máme 8, ještě třeba 2, to bude stačit. Tak. Nyní to sem dáme, takto, vyplácáme 4 na crafting table. A půjdeme si třeba postavit, jo, hele, tady to ani, že tady to neznám, tady jsem ještě nebyl. Já nemám peníze. Ty jo, tady to vypadá dobře, tady se usídlíme třeba. Jsem to ukradl, jo. Ale jo, pardon, to jsem nechtěl říct. Mě to vylítlo. Pak sorry, tyjo. Pak je tohoto. Jo, kamenná deska, aha. Takže tomu vrátím. Takže to nechci prodávat a zkusíme tohleto. Cože to je vlastně? Kamenný cihly jdou prodat, cobblestony nejdou prodat. To už mám ověřené, takže jim to tady trošku rozkopu. Tím se zvadit nebude tolik. Já si teda myslím. Nevím, jak oni to budou brát. Ale mohl bych si kopat 3 cobblestony, že jo? Potom abych si vyrobil třeba svůj krumpáč. Tak dále. No, cobblestony, to chci. To chci též, cobblestony, schody kameny. Počkejte, já trošku stiším hudbu. Zvuky takhle a hudba. Tak. Abyste mě slyšeli. Teď to tady dokopem teda. Pozbíráme si itemy. A půjdeme je prodat. Tak, vezmeme si je. O, toho je docela fest, jako. Ať to je rychlejší, například. No, a je to rychlejší o trošku. Aspoň něco, že jo? Ale cobblestony nejdou prodat. Co to dělám? Jo, ale když tak jako, když jsem čet něco o tomhle, tak to bylo tak, že moststony se prodávají hodně draho. Takže nevím, potom to můžeme zkusit. Jestli je teda najdem vůbec. Vykopeme si alespoň stack a prodáme to. Ať si něco koupíme. Hodně dobrý. Yeah. Ale co to je za černo? No takhle, no jasně. Mám jenom zase zabuglí, no, tak to jim tady vrátím. Já jsem se jim prokopal do baráku. Lol, tyjo. To bylo dobrý, no. Tyjo, proč mám takový seky? To nechápu. Já si potom stáhnu. Oh fucking hell. Tyjo. Ty vole. To si děláte už ze mě prdel. Ty vogo. No to je jedno. Já se k vám vrátím, až to nějak spravím. Takže
Pro vás to bude za pár vteřinek, pro mě to bude za trošku díl. A uvidíme se tedy za chviličku. Takže zatím. Takže čau, já jsem zpět. Jak vidíte, tak jsem si stáhnul texture pack do Coolcraft. Jestli... Ne, nic, dobrý. Tak, chtěli jsme ke kováři, že jo? Ubírá nám jídlo. Tak jdeme ke kováři, prodáme mu to sell items na to. 1600, je, to je hezký. A dlaždice ty nejdou prodat, to jsem si mal myslet, s kodiskami, ani tohle to nejde. Tak dřevěný krump aspoň. A teďko bych si u něj něco koupil. Koupil bych si u něj meč, kolik ten stojí, 1500, kde je nějaký ještě meč? Ne, železný meč, tady. Jo, ten si koupím, tak. A já bych šel na nějaký zombuše. Ať máme nějakou reputaci a můžeme jít k někomu do gildy. Takže je večer a já se teda vydám na nějaký zombuše. Tamhle tudy se vychází, takže ukažte se mě. Haja, kde jsou nějaký? Haja, tady nikdo není. Možná tak obežky. A já, jak on tady takový sráz dolů, že jo, blbej, tyjo. Tyjo, tak to se asi moc nepozabí. Je, chudák ovečka. Tam já se asi nedostanu, co? Hehe. Je. Se nám překlad do strom, tyjo. No nic tady není, tyjo. Teda spíš nikdo. Co to je? Aha. Aha. Tak to patří k tomu, jo. Ale co je tamhle to? Jo, vidíte, jak to tam úplně svítí. Úplně... Jo, lučišník. Na něj. Ano, krása. Tak kolik pak? Získáváme z něj goldy, že jo, tamhle dole. Tyjo. Fuj. A další lukoš. Na něj. Ano, krása. Tyjo, tak tenhle ten texture pack, ten je úplně boží, tyjo. A tu many item se já používat nebudu. Fuck. Ty vole. Já tam mám too many items, ten používat tedy vážně nebudu. Mě by zajímalo, co je tamto. Já si tam potom zkusím jenom tak zaletět, potom mimo záznam. S kreativním módem. Protože jako... Fuck you! Kam zmizel? Viděli jste to, on úplně vylít někam do vzduchu a zmizel. Lol, tak to bylo hustý, no. Aspoň, že mě tady nebouch ten creeper. No tak jsme to prošli a jako máme jeden level. To je trošku chabý, ne? Teda já si myslím. Protože dolů já nemůžu, že jo, jak já říkám. No jako můžu, ale už bych se asi moc, jako... Asi bych se už nedostal nahoru, no. Jako tak, ale je to slabý jeden... To tam je, tyjo. Víte co? Já teda mimo záznam vyzkouším, co jsou tady ty červené věci a tamto. A řeknu vám, co to bylo. Takže zatím uvidíme se zas. Takže jsem zpět. Tamto, co je tamhle, tak tam jsou nějaký temní rytíři, co tam hořejí. A tamto dole to byl jenom nějaký bůh, který se mi nepovedlo dát pryč. A na začátek si zabijeme zombuše, který zmizel a objevil. Haha. Oh fuck. Ne, nepadej. Ne, moje penízky. Ach jo. No, to je jedno, máme už 3. level, to je docela dobré. Já budu natáčet dneska jenom chviličku a potom musím jít pomáhat na zahradě. Pouštíme bazén totiž. Takže
Nevím, jak dlouho to bude trvat. Možná 5, možná 10 minut. To jsem vám chtěl jenom totiž tohleto ukázat. Mě totiž tahleta mapa strašně baví. Ale strašně moc. A ještě bych se rád zeptal. Já když vkládám video na YouTube, tak si mi tam vkládá skoro den a natáčel jsem o půl hodiny. A tak nevíte, jak můžu urychlit vkládání videí na YouTube, prosím. Pište do komentářů. Moc by mě to pomohlo, bylo by víc videí, delších videí a tak dále. Prosím řekněte mi, jak urychlím vkládání na YouTube. Aspoň půl hodinu, aspoň 30 minut mě. Aspoň 30 minut, ať prosím, poraďte mi. Budu vám moc vděčný. Protože já už jsem z toho na prášky. No a to je asi pro dnešek všechno. Nebo? Ty baďo, to je život. No. Tyjo, na 2 rány, to je hezký. Takže to je tedy vše, asi. A pište mě prosím do těch komentářů, jak se to dělá, protože já bych to rád věděl. Mohl bych vám dávat víc videí a tak dále, a tak dále, a tak dále. Třeba i z jiných her. Takže já se s vámi loučím a pište mi. Čau.